Ahoj, ahoj, vítám vás u mého druhého let's playe na hru Grabatron. Já jsem hrál v offscreenu a tak se podívejte, co máme. Máme novou loď, která je jako fakt rychlá, protože jsem ji vylepšil, všechno tady jdeme, drtí lidi prostě. Tohle hra je luxus. Nikoli bordel hnusfilské nekázeň, tedy alien, to se berem, nebo co to bylo. To byl člověk, to taky zabijem, všechno tady musíme zabít, zničit a to je účelem tohle z té hry, takže tak nějak no. Tohle zničíme. No už se to rozbilo, takže nic nemáme. Podíváme se dolů. Tady životy. Nějaký typek, takže ho vezmeme, budeme si s ním hrát. Vezmeme si ho nahoru. Dám ho tak. A opatrně půjdeme, no tak jsme ho zabili, jsme ho rozmáčkli. To jsem chtěl vzít toho typka, ale tak tady ne, no. Ho zabijem brutálně, nechtěl bych takhle zemřít. Musíme tady všechno zabít. Tak, ty týky tady rozmáčkám. No, super, dáváme si to, krásně. Teď už mám už málo životu, takže já tady jdu sebrat toho policajta. Ne, mi se to nepovedlo, sakra. Do prčic, jo, vzali jsme. Ještě. Tak. Dobrý, ještě. No tak to jsme nevzali, to jsme zabili. Tak, dobrý. To nám stačilo. Tak, co uděláme teď? Musíme tady sebrat tohle. Donut, bereme donut. A jdeme pryč. Jo, jinak. Já jsem, jak jsem říkal, že jsem hrál v offscreenu, tak jsem si pro vás připravil něco a koukejte na drát. Teda, když vlastně mohl bych tady zabít z ty lidi. Nikomu to neuškodí, obzvlášť ne mě. Jak je to nerozmáčkne, no proto. Tak, musíme něco najít, no a tady si vezmeme nějaký to auto, že jak tady bude ta dálnice, tak uvidíte něco, uvidíte nevídané. Nebo já si nevezmu auto, já si vezmu kámen, ten bude účinnější. Tak a tady, jak teď jedu, tak tady je vojenská základna, koukejte. Tak, jsou tady vojáci a koukejte na to. Tohle je ten důvod. Ne, sakra, jo, dobrý, trefil jsem to. Trefil jsem vrtulník. Sakra, ne. OK, musíme tady kamzíka. Dobrý. Ne, doprčic, to si děláš srandu. Mě to zabilo. Ne. Proč? No nic, no tak to se nám trošku nepovedlo. Jinak vidíte, že se tady opravdu koupil co? Lepší. Titánium. Jinak já už bych chtěl sem, já něco vyzkouším. Ježiš, my sem nemůžeme, já sem chci. Já tam chci prostě co nejvíc, takže jako tak nějak. A já bych šel rovnou dál, když musíme tady, teď musíme všechno, tyjo, prostě drtí lidi. No, takhle nějak. Ježiš, já to tady všechno zničím, já jsem tak nemotorný.
Pojďte, bereme něco, super, tady máme ovečku, na koho ji hodíme, třeba na tebe, sedlák. Sedláku jeden, spíš, jo, aha, tak to nebylo on, to byla nějaká brokovnice. To musíme tady brát něco jiného, musí to být jiný aplous. Do prčic, takový aplous. Aplikace. Soutěž. Ham, máme ho. Vezmeme traktor, pleskneme to sem, vezmeme tohle, pleskneme to sem. Už tu má povrch, takže já jo, zničí to, haha. To zbožňuju, Ultimate Power. To je úplně ze všeho nejlepší. Pojď, dobrý. Donut. Bereme donut. Chcete donaty? Máme donaty, zdarma. Všechny tady, je! Ježišmarja, jak to bouchlo. Já chci donut, ale... Dělej. Do prčic! Bouchni. Ježiš, já je svým ultimautem, bože můj, co to je za hru. Dobrá hra, ale... To je psycho. To je hrozná tohle hráce. To je fakt jako něco hroznýho. Mé... psychický nezvládám. Já vezmu tohle, zničím tady tu budovu. Pojď, zkusíme to aspoň. Nebo tak já prostě naším tím naším starým dobrým způsobem. To bouchne. Tak, to byl náš starý dobrý způsob. Tady mám koblihu. Já tady mám koblihu, nemám. Nemám tady koblihu, hej, tak to bychom se neplácli. Ne, mě to bouchlo do do prdelečic. Do prdce, jsem to teď podělal. Mám nemotorní ruce. Dál, musíme makat lidičky. Makat mokot. Pojďte na to. Bum. Já jsem nebyl tady, takže... Teď to bouchne, to zničí. To nebouchne. To prostě musí bouchnout. No dobrý, hele, teď to bouchne. Co nám to s tím udělá? Úplný babek. Ano, to si necháme, až půjdeme zpátky, aby nás to... Ježiš, jo, už jsme moc vysoko. Nás zabijou jinak, opatrně. Tak, tebe seberu, protože... Healy navíc se vždycky hodí, ono ho to tam nějak zabije, to my ho zabijem. Jsme alieni, takže ho zabijem. Nahoru. To je luxusní tohle hra. Jedeme dál. Počem. Ne, nepovedlo. Tak pojď. Cože? Já nemůžu chytit. Tak pojď, aspoň chytíme tebe. Mladá dámo. Ne. Tebe pustím na svobodu.
A tebe ne. Jo. Budeme je tam zkoumat, budeme je řezat střeva. Jo, sláva. Jo, máme je Encreeped, nebo nevím, jak se to tam teď říká, sakra. Jak to tam psali odborně. No, takže krávu jsme nevzali, ale máme jinou, kterou jsme tady rozflákali o něco. Čekaj, takže já bych tady něco vzal. Je mě úplně šuma fuk, co? Třeba i tady lejno. Kraví lejno vezmem. Tak, vezmu tebe. Ale mě teď něco napadlo. Vezmem tohle. Já bych chtěl něco rozflákat o ten barák. Já mám na to strašnou chuť. Takhle. Vůl po mně ještě bude střílet. Ne! To je takovej... Pryč. Tak. Jo, krávy. Hýly. Hejno hýlů. Pojď. Nech mě na pokoji. Když se hýluju. Toto tě seberu a budu tě týrat. Prší krávy. Co to je? Kam padáš? Čum, jak jsem ho chňapnul. Já vím, co teď uděláme. Tak já pojedu takhle nahoru a padá. Za to, že na mě míříš tyma svýma vidlema, ty. Vydři duchu jeden. Takže lidi, tohle sto jako... Když na mě si někdo dovolí, tak bude sežrán alienem. Říkám sežrán alienem. Já se mě jako rozumíte, chlapi. Ke slovu přijdou alieni. Já jsem ta loď prostě a mluvím, protože chlapci... Na mě nemůže nikdo střílet ani na mě ukazovat vidlama. Já se s ním tak promluvit nemůžu. Ke slovu přijdou alieni. Tak. Řekli jsme neukazovat. Ke slovu přišli alieni a sežrali ho. Vohlodali ho na kost, s kostmi, ne vlastně, oni ho si hrali i s kostma. A tyhle ty dva na alieny stříleli, takže chramst mňamst. Kyselina. Pojďme zničit všechno, co to jde.
Takže tohle já to tady všechno rozbourám sebou samozřejmě. To samo sebou, takže plesk všechno zničím. Alien! Co? Je mrtvej, do prčic, nedával jsem pozor. No nic, už nahráváme dlouho, takže já doufám, že se vám toto video líbilo. A ahoj, ahoj!